Vítáme vás v ukázce virtuálního kurzu Osobnost a role. Celý kurz má 32 slajdů a trvá 50 minut. Sartrova slova nás vedou k tomu, abychom se zamysleli, co vlastně je a co není role. Být v roli neznamená, že si na něco hrajeme, že nejsme sami sebou. Není to pro nás ani nějaká maska, zástěrka, pod kterou se schováváme, abychom nemuseli přiznat, jak to vlastně ve skrytu duše máme. Být v roli naopak znamená, že reagujeme na očekávání druhých. Ostatně všichni, když jsme v práci, jsme v nějaké roli a jsme placeni za to, jak se nám ji daří zvládat. Někdo zvládá roli odborníka, jiný roli manažera nebo obchodníka. Ke každé takové roli přísluší nějaká očekávání, tedy to, jaké chování předpokládáme u člověka v dané roli. Takové předpoklady a očekávání nám umožňují efektivně fungovat v těch nejrůznějších organizacích. Své role máme i v soukromí, například role manžela nebo otce. V životě se ocitáme v mnoha rolích a někdy je náročné skloubit protichůdná očekávání s osobními preferencemi, které nás táhnou ještě jiným směrem. Rád bych zdůraznil, že role není vnějšková fasáda, i když v roli reagujeme na očekávání druhých. Vždy to jde přes nás, přes naše hodnoty. Vlasta Burian byl známý komik zejména v první polovině 20. století. Sám osobně byl spíše samotář a moc nemusel druhé lidi. Rozhodně to nebyla žádná veselá kopa ve svém soukromí. Proto by se dalo zjednodušeně až diletantsky říci, že být bavičem a stát před kamerou pro něj muselo být nepřirozené, ale z nějakého důvodu se přemohl. Samozřejmě je to nesmyslná úvaha. Svou roli dokázal zvládat mistrně, aniž by tím trpěla jeho přirozenost či osobnost. Po válce byl totiž odstavený a moc nehrál. Tím však trpěl ještě více. Na příkladu Vlasty Buriana vidíme, že můžeme velmi dobře skloubit roli a osobnost. Že můžeme velmi dobře zvládnout extravertovanou roli, i když jsme založeným introverti, a že to není něco, co jde proti nám. Určitě lze uvádět další příklady komiků, a nejen komiků, ale i obchodníků, manažérů, které nám říkají, že pro dobré zvládnutí role člověk nemusí mít totožné osobní zaměření, že mezi osobností a rolí je prostor, ve kterém se můžeme cítit dobře a který je produktivní. Toto byla ukázka kurzu Osobnost a role.